Dneska jsme uspořádali na naší mateřské škole v Kozlovicích již tradiční mikulářskou nadílku za účasti našich maminek a tatínků, kteří se dostavili opravdu v hojném počtu. Děti jim předvedly svůj krátký taneční program s názvem Z čerty nejsou žerty, no a pak zaspívali pár písniček a přednesli nějaké ty říkánky. Odměnou za zdařilé vystoupení byly balíčky s ovocem a sladkosti, které dětem donesl Mikuláš za doprovodu čerta a anděla. Kdo nemá kalendář?